dneska tady máme videjko z jídelní židličkou, určenou pro Parinku, baby Anabel. Tak, a to je ona, přátelé. Dneska ji právě drží v ručičce. Ano. Je teda určená pro holčičky od 3 let a je určená pro baby Anabel 43 cm velikou. To je tahle panenka, kterou má Kačenka v ruce a která je určená právě pro holčičky od 3 let. Takže, která maminka malinká by chtěla trochu pomoci s krmením malých dětiček, tak je to asi ten pravý dárek, který můžete holčičce pořídit. Takže jdeme na to! Jdeme na to! Dneska už tady čeká, přátelé, vidíte, má u sebe Anabelku a Anabelka má už má hlad. A má aj pití. I pití chce mít, aha, tak to dostane, že, Kači? Takže... A ještě já chci něco říct, než otevřeme tu krabici, ta Anabel židlička je od 3 let, jako Tereska od 43 cm. Přesně tak, pro panenky velký 43 cm, ale je tady nějaká vůle, 39 až 46 cm, takže máte možnost použít i menší nebo větší panenku. Ano. Takový. A řekla bych, můžeme to rozbalit. Přesně tak, jdeme na to. Tak, nůžky a začínáme. Anabel. Tak, přátelé, v krabici byly tyto balíčky. Toto je opírátko, sedátko a pak pultíček s jídlem. A tady vidíte návod. Takže Kačenka rozbalí návod a podle návodu složíme. Ano. Co? Máš taky hladík, Ano? Já. Takže návod. Musíme tam nevřídat baterie. Baterky. Jaký pas tam dávají baterie, Kači? Tři mikro baterky. OK, možná, že budou součástí. Podíváme se, hej, takže rozbalíme. Tak to vypadá. Kačenka teda všechno vybalila, přátelé. A dle návodu teďka sestavíme. Mikrotuškový AAA baterky jsme teda vložili už do ty židličky, nebyly součástí balení. Já teďka teda zašroubuju. A co máme dále, Kači? Dále máme tady takový papání. Ano, hlavní to jsou teda tři talířky, tři mističky a jedna flaška. To znamená hlavní jídlo. Co pak to máme? Tady je. Rejžová kaše, tuto je. Hrachová kaše a mrkvička. A mrkvičková kašička. Samozřejmě všechny kašičky pro malí dětičky, že? Další bude desert. Toto je vanilkový desert. Puding, ano, toto je. To je ovoce. Ovoce a tady máme... Takový puding. Jako trochu mi připomíná banán, takže bychom se ho mohli nazvat banánový pudinčík. Co? Transformover. Ty máš taky žlutý auto, viď? Ano, a naposledy tady je flaštička a ta flaštička teda se umí teda otáčet, Kačenka předvede. Ano, takhle ji otáčíte. Jsou tam vlastně nalepený vlastně tři druhy nápojů, takže voda, to bude asi džus jablečnej a mléčko. Ano, takže sestavíme židličku a ukážeme si dál. Ano. Jak vidíte, tady je židlička úplně v rozloženém stavu. My jsme ji v krabici teda měli už částečně sestavenou, takže my budeme mít lehčí úkol sestavit židličku jenom ze tří dílů. Takže Kačenko, šup do toho. A Tereska už se valí, protože holčička, její panenka Anabelka, má mega hlad. Takže já, hačí. Já hačí, Anabelka. Takže přátelé, tady máme připravenou jídelní pyramidu, máme tady připravený taky holky. Ano. A Anabelku, která už má děsnej hlad. Veď Anabelko? Tady máme pití, dezerty a hlavní jídlo. Tak a Kačenko, co uděláme teď? Nevřít, zapneme.
Zapneme jí ten židličku, aby fungovala. Tady ze spoda máme knoflík, on, off, do polohy on dáme. A už to hraje. Ano. Tohle je desert, to je hlavní jídlo a to je pití. Přesně tak. Tady jsou i vlastně tři místa, kam se dávají tyto věci. Tady se dává na modrý políčko, se dává hlavní jídlo. Tady se dává desert a sem se postaví pití. Pitíčko. Takže, co dáme Anabelce jako hlavní jídlo? Maminka vybere. Takže, co vybereme? Rýži, hrách nebo mrkev? Zkusíme tu mrkev. Dobře. Dám ji na to modrý. Modrá je hlavní jídlo. Červený světlo signalizuje, že Anabelka nemá ráda mrkev. Takže něco jiného asi kačica, nebo to stejně zkusíš? Zkusíme to. Jak ji bude chutnat. Takže lžičkou. Blé. Tak ne, tak něco jiného. Něco jiného vyberu. Třeba ten hrách. Hrášek. Dobře. Zelená lička, chce to. Chce hrášek, tak. Hezky nabereme. Mňam, mňam. Mňam, mňam. Tak super, takže hlavní jídlo bychom měli. A nyní dáme napít, anebo dáme desert? Dáme desert. Dobře, takže máme tady tři deserty. Puding, to je ten vanilkovej, toto je ovoce a tady máme náš banánovej. Tak co dáme? Zkusíme to ovoce, budeme dneska zdraví. Oho, takže na růžový prospíráníčku. Anabelka chce být zdravá. Přesně tak, zelená barvička signalizuje, že vaše panenka by ráda právě toto jídlo. Takže jdi na to. Žičku a... Mňam, mňam. Jaký roztomilý zvuky, viď? Tak, to by stačilo. A už nám chybí jenom jedna věc. A to sice se pořádně napít. Ano. Takže máme jenom jednu flaštičku. Ale co patelný máme? Jablečný džus, nebo vodu, vodičku, nebo mlíčko. Mléko. A co to bude? Bude to jablečný džus. Dobře, takže postavíme na sluníčko. A nechce. Nechce to. Tak co jinýho? Zkusíme... Mlíčko. Mléko. Super! Takže mléčko bych chtěla. Takže dej. No, víš, to je dobrota. Takže Kačenka krásně nakrmila. Za chvilku nakrmí taky Tereska, už se na to hrozně těší. A my jsme vám ještě chtěli ukázat jednu věc. Protože se vám občas panenka trošku ušpiní od jídla, tak by to chtělo panenku taky občas převlíknout. Ano, to bych chtěla. Ano, a my pro vás máme na ukázku dupačky právě pro tuhle baby Anabelku. A kde pas jsou kači? Čáry, máry, fuk! Ano, to jsou oni, ty jsou krásný, viď, s ovečkama. Anabelce se moc líbí, viď? Podívej se, Teriko, jak ona žvatlá, viď? Tak ji pěkně převlečeme a pak ji Tereska dá taky pít. Ano, to je stejná značka jako tady. Ano, přesně tak, přátelé. Tady vidíte vlastně velikost panenky. 43 cm panenka. Právě tak, jako zde na značce. Takže, Kačenko, oblečeš panenku? Ano. Obleč. Ty jsi ale krásná, viď, kači? Ano. Teď to sluší. Tereska, pojď se podívat, táši na židličku naší papat, pojď honem. Tak, tady máme židličku, Kačenka posadí. Jo, to je krásná.
a Tereska nakrmí. A já už něco chci papat. A nikdo mi nic nedá, Teresko, dej mi papat. Fuj, já to nechce být. Chci něco jiného dát. Kam? Toto. Tohle? Co? Nese, fuj. Ovocí můžeš dát. Jaký tutu? Banánovej. Dobře. Mňam, mňam, víš, chutná. Jestli mnou. Nese. Dáš něco jiného? Můžeš jí dát na kypití. Sěc. Nechce. Sluníčko červený. A všimli jste si, tady ze spoda na té lahvičce je taky sluníčko. Viděla jsi? Utačí. Už stačí. Tak okej. A tady se restartuje hra. Kdy je všechno zelený, tak zmačknete ten knoflík Baby Annabelle. A je to pryč. A můžete hrát znova. Líbí se ti, židlička? To budeme dneska krbit celý den, panenky, viď? Máme jich dost, takže schutí do toho. Mrkev. Ne, to fuj. Mrkev chce, hele, svítí zeleně. Vidíš? Teresko, dej mi ještě papat. Tam je balásek. Zelená svítí. Zelená. Mňam, mňam, mňam. Ese? Nic se tam. Až jsou tam. Já bych chtěla vodičku. Vodičku? Tam? Jo. Hurá! Tak a to by bylo pro tohle video všechno. A česí, česí, pála, pála. Pála, pála, ahoj. Jak se česí, česí? Tu si pala pala. Máma v Německu čusí, čusí pala.